Další týden, další anketa. Jaká nálada panuje mezi portfolio manažery k investiční společnosti Concept Investment Management? Já jsem Bík, domnívám se, že je negativní korekce za náma, krátkodobě vidím prostor pro růst 10-15%. Já jsem optimistický, speciálně pro první polovinu roku očekávám růst v rizikových aktiv důvodem pokračující cyklické hospodářské oživení a nárůst firemních zisků. Věřím, že se negativní zpráv z ledna už nebude opakovat. Proto jsem Bík a věřím, že akciové trhy porostou o 5-10%. Já jsem Buliš, vidím opadnutí rizikové averze a vyřešení situace kolem Řecka. Takže v krátkém horizontu zlepšení na trzích.